Začalo to v roce 2014, kdy jeden z amatérských hledačů donesl předměty, které našel detektorem kovů v lokalitě Roštění. Tato hromádka však skrývala zajímavé nálezy. Proto se spustil výzkum, jehož garantem je Muzeum jihovýchodní Moravy ve Zlíně. Na projektu se podílí také Ústav archeologické památkové péče, Archeologický ústav Akademie věd České republiky Brno a Muzeum Kroměřížska. Finančně jej podpořil Zlínský kraj. Bez částky 2 730 000 korun by ten terénní výzkum nemohl být provedený. Jde o to, že vlastně sice archeologický ústav má dostatečné kapacity na to, aby zpracoval ty výsledky, ale nebyly finance z žádných dotačních titulů, které by umožnily právě ten terénní výzkum. Jedná se o unikátní žárové pohřebiště. Našly se tu zbraně, jezdecké ostruhy, stříbrné šperky, součásti opasků, nástroje a římské výrobky, které potvrzují pohřebiště elity germánského vojska z období markomanských válek mezi Germány a Římany z let 166 až 180 našeho letopočtu. Máme tady v podstatě dvě teorie, se kterými pracujeme. Jedna je, že ti Germáni se k tomu mohli dostat nějakými loupeživými výpady, ale mně osobně se zdá takové smysluplnější, že v podstatě to byly dary, které ti Germáni dostali, aby vytvořili v tom místním prostředí nějaké nárazníkové pásmo, protože nedaleko 8 kilometrů od této lokality byl římský pochodový tábor. To znamená, nějakým způsobem uplatili ty místní, vytvořili z nich takzvané auxilie, nebo řekněme prostě lidové milice, které jim zajišťovaly bezpečnost a zároveň i nějaký logistický support. Souběžně s terénními pracemi probíhá také rentgenové snímkování, CT skenování, odebírání vzorků a konzervace nálezů. Po nezbytném prozkoumání budou předměty uloženy v depozitářích v Rymicích. Návštěvníci je budou moci zhlédnout na výstavách i dalších doplňkových akcích.